Hezký den, já vás teďka zdravím ze zimní zahrady na Váňově statku, kde jsme dneska před nedávnem ukončili retreat pro páry dvojku. A chtěla bych se s váma podělit o téma, které nám tady na kurzu taky vyplynulo. Je to téma, o kterém jsem napsala už mnoho různých článků, kterému jsem se už velmi často věnovala, ale současně pořád ještě není v takovém povědomí naší společnosti, jak by mělo být. A právě proto ho beru do tohoto videa. Oslovila mě jedna z žen, která tady byla na kurzu a ptala se mě na téma léčení jizev. Kromě toho, že už některé jizvy má v oblasti bříška a intimních partií, tak jí ještě čeká další operace. A ptala se mě v podstatě od kdy a jakým způsobem s těmi jizvami lze pracovat. A když jsme o tom tématu mluvili, tak vyšlo najevo, že přibližně 80% žen ze skupiny má nějakou jizbu v oblasti bříška a nebo vagíny. K většině těch jizev došlo během porodu a nebo v nějakém jiném kontextu. A já vím, že to je téma, které se týká ohromné části populace a současně nejsou úplně známé souvislosti, které ta jizva přináší do našeho prožívání. A tak vám v tomhle videu chci říct něco o tom, co ta jizva dělá s naším prožíváním, co dělá s naším tělem, s naší fyziologií a současně, co dělá s našimi emocemi a jak se může odrážet i v intimním životě. Začnu tím tělem. Na úrovni těla, když nám někde vznikne jizva, a není to říznutí do prstů, u ruky, když krájíte chleba, ale je to jizva výraznější, tak tím sešíváním dochází k dalšímu stažení tkáně a kromě toho, že tam je taková ta tvrdá zatuhlinka, tak jak si jizvu můžeme nahmatat a jak ji můžeme vidět i dlouho poté, co vznikla, tak vzniká necitlivost nejenom přímo v té jizvě, ale i v okolních tkáních. To znamená, že i ty přilehlé tkáně jsou znecitlivělé, a ta necitlivost má tendenci se rozrůstat. To znamená, že větší a větší plocha kolem té jizvy bývá méně citlivá na dotek. Což je něco, s čím zpravidla nepočítáme a ani by nás to možná nenapadlo. Kromě toho, že to stažení jizvy působí na zbytek těla, což znamená, že například jizva na břiše může způsobit, že vás po určité době začne bolet hlava nebo že vás začne bolet noha a vy pak běháte po doktorech a řešíte nohu, ale měli byste řešit stažení v oblasti bříška, tak je tam ta necitlivost, která může působit nejenom na okolní tkáň, ale například se projeví i tak, že jizvy v oblasti břicha způsobí sníženou citlivost ve vagíně, což by nás v podstatě nenapadlo, pokud s tím tématem nemáme už zkušenost. A například ženy, které rodí císařským řezem, tak u nás to ani není takové téma, ale v některých zemích císařský řez je populární pro svoji, řekněme, jednoduchost, plánovanost, bezbolestnost. A země, jako je například Mexiko nebo Thajsko, tak tam ten císařský řez patří mezi takový porod vyvolených. Ti, co si to mohou dovolit a co si to mohou zaplatit, mají to privilegium rodit tímto způsobem. Takže vám chci zvědomit, že to v žádném případě není privilegium a že se potom stýkáme nejenom s tou jizvou, která je na povrchu, která je vidět, ale jsou tam další dvě vrstvy jizev v těch spodních tkáních a i ty působí na naše tělo a na naše prožívání. A, jak už jsem říkala, mohou způsobit i sníženou citlivost v oblasti vagíny. A to je ta tělesná stránka. Kromě toho jizvy mají i svoji emoční stránku, což znamená, že například při intimním styku, kdy ta jizva je, řekněme, víc dotýkaná nebo aktivovaná, což se týká jizev po nástřihu, natržení, ale jsou to právě i ty jizvy v oblasti bříška, kdy my se víc konfrontujeme právě i s těmi jizvami v břišní oblasti, protože je to zóna našeho cítění. Tak pokud ještě nemáme zpracované ty pocity, které souvisely s tím vznikem jizvy, tak je dost pravděpodobné, že právě například intimní kontakt, kde je určitá hloubka, prožitek, otevřenost, spouští tyto zpravidla nechtěné emoce. A nám se do prožitku mohou mísit slzy, smutek, anebo frustrace, vztek.
což většinou poznáváme v takovém náznaku a raději se těm pocitům vyhýbáme. A mnoho žen podvědomě odmítá intimní styk, nebo se mu vyhýbá, nebo to chce mít rychle za sebou, projít to v takové rychlosti a třeba i vzrušení, ale hlavně, aby to nešlo moc do hloubky, protože ta hloubka a intimita jde do hlubších vrstev našeho prožívání a aktivuje právě i to, s čím se úplně konfrontovat nechceme. A já vám tady chci říct, že je velmi užitečné právě, abychom dovolili procítit a pustit ten pocit, který se tímto způsobem dere na povrch. Protože my ho tímto způsobem můžeme odložit. Pokud jste měli štěstí, tak jste svoji jizvu, respektive to všechno, co s tím souviselo, už nějakým způsobem možná oplakali, možná ovstekali a vyjádřili jste ty pocity ze sebe ven. A tím pádem pak přichází do těla určité odlehčení a ta iritace, o které mluvím, k ní nedochází. Ovšem, pokud je to pro nás nespracované téma, tak my se nebudeme chtít s tou danou částí našeho těla vůbec konfrontovat. A projeví se to třeba tak, že se sami nechceme dotýkat toho místa, že se nechceme dívat sami na sebe. A když je to oblast bříška, tak tam si pochopitelně vidíme. Když je to oblast vagíny, tak tam není tak dobře vidět, ale my bychom si mohli vzít zrcátko a podívat se, jak ta naše vagína vypadá a jak naše jizva vypadá. A nebo je to jizva v oblasti prsou či jednoho prsu. A zpravidla ti nebo ty, kdo takové jizvy mají, se na ně nechtějí často dívat. Protože je to konfrontace, která spouští silné emoce, o kterých si myslíme, tohle nebudu cítit, s tím se nebudu konfrontovat, do toho nebudu hrabat, nebudeme do toho zasahovat, protože je to moc citlivé. Ovšem ta cesta uzdravování vede právě skrze to, že my si dovolíme cítit. Že si dovolíme cítit a pustit i to, co cítit nechceme. A znamená to, že dovolíme, protože v první části jedna z nejsilnějších emocí, které jsou s jizvami spojené, jsou smutek a slzy. A pravděpodobně část z vás, kdo se teďka dívá a nějaké výraznější jizvy na svém těle máte, tak možná i v sobě už cítíte ten smutek. A skoro si říkáte, jestli tohle video radši nevypnete. Tak moje doporučení je nevypínejte, protože to, že se ve vás spouští například ten smutek, je i cesta uzdravení, určitého osvobození od toho, že vy v sobě tento pocit pak už nemusíte stlačovat. Abych vám to vysvětlila, tak když se nám tenhle určitý pocit uvolňuje, tak on jakoby chce vyplavat ven, ale ta další část z nás si říká, ne, tady tomu se nebudeme věnovat, do toho nebudeme hrabat, to je moc citlivý, to je moc náročný. A my dáváme na ty pocity pokličku. A v podstatě toto se s náma pere, že jedna část se chce uvolnit, ale druhá část to chce celé zase stlačit a nepustit ven. A je to nesmírně vyčerpávající. Je to vyčerpávající pro náš organismus, je to vyčerpávající pro náš systém. Vy se opravdu můžete setkávat i s pocity únavy anebo oslabení těla, oslabení imunitního systému. A to, co vám chci doporučit, je, že dovolíte, aby ty pocity zkrátka vyšly ven, že si dovolíte vyplakat to, co potřebujete vyplakat, aniž byste z toho dělali vědu a vyčistili tak svůj systém. Těch emocí není potřeba se bát. Ty emoce jsou zkrátka reakce na to, co se v našem životě dělo. A my, když si řekneme, že nepustíme naše emoce ven, tak je to, jako kdybyste se najedli a řekli byste si, já se nepůjdu vyprázdnit. Jo? To není zdravé pro náš systém. A spolu s tím, jak se uvolňují naše emoce, někdy i velmi dlouho zadržované, tak se uvolňuje náš systém. My ho skutečně čistíme od takové, dalo by se říct, toxické zátěže dlouho zadržovaných emocí. Ve chvíli, kdy
odpustíte takovou tu emoční zátěž a prožijete pocity, kterých jste se možná báli, že budou přehlušující, tak v sobě znovu ucítíte větší lehkost, radost a probudí se i vaše tělo, kdy začnete víc cítit ve svém těle. Začnete například, pokud máte jizvy v oblasti bříška, tak začnete znovu víc cítit svoje břicho. Jedna žena, která byla po abdominoplastice a prošla léčením jizev, tak říkala, teď je to břicho zase moje. Jo? Nebo pokud jsou ty jizvy ve vaginální oblasti, tak budete víc vnímat a cítit svoji vagínu. A pokud máte jizvy, které jsou z části bolestivé, tak je pravděpodobné, že se sníží ta bolestivost a současně, že se zvýší ta pozitivní citlivost ve vašem těle. A tohle všechno je důležité o jizvách vědět. A chci teď doplnit ještě pár informací k tomu, kdybyste chtěli se svými jizvami pracovat, jak to prakticky můžete udělat. A těch možností je několik. Je dost pravděpodobné, že to téma jizev, například pokud máte jizvy po nějaké operaci v oblasti bříška nebo jizvy v oblasti prsou, jizvy, které jsou spojené s vaším zdravím, anebo i jizvy spojené s porodem, tyto jizvy na sebe můžou vázat velmi silné emoce, které pro vás můžou být přehlušující, stejně tak jako jizvy spojené například s úrazem, s ohrožením života a podobně. Zpravidla bývá dobré, abyste to léčení jizev procházeli s nějakým odborníkem, s někým, kdo je vyškolený v této oblasti a kdo dokáže pracovat jak s tou fyzickou stránkou jizvy, to znamená její rozmasírovávání, změkčování, je to tam mechanická, fyzická doteková práce na jizvě. A to se týká jizev břišních, týká se to jizev, které jsou v hlubších vrstvách břicha, kdy se masíruje zkrátka přes tu horní tkáň a týká se to i vaginálních jizev. Tak tento člověk, který je vyškolený, dokáže pracovat s tou jizvou jak fyzicky, tak ale i emočně, což je ohromný dar, protože vy pracujete s někým, kdo se nezalekne a nezhroutí před tou silou vašich emocí. A je pravděpodobné, že v mnoha různých kontextech dříve jste byli v kontextu, kdy vám okolí říkalo, to bude dobrý, snažilo se vás nějakým způsobem utěšit nebo vás chválilo za to, že se nevyjadřujete, že nepláčete, že nekřičíte a podobně. Ale tím právě nemůžete vyjádřit to, co potřebujete odložit. A proto ten průvodce, kdo pracuje s vašimi jizvami, je tam velkým darem i proto, že dokáže být přítomný nebo přítomná v té síle vašich emocí. A dochází tak k uzdravování nejenom na té tělesné stránce, ale i po stránce emoční. My s léčením jizev pracujeme, je to něco, co školíme v rámci výcviku Kortač a Kortač 2, což je pokročilý výcvik. A díky tomu i jsme vyškolili už mnoho odborníků, kteří v této oblasti pracují. Jedním z míst, které můžete navštívit, je naše masážní prožitkové a současně vzdělávací studio Arkája, které je v Praze, kde s tímto tématem dokážeme pracovat a kde najdete ženy i muže, kteří se léčení jizev profesionálně věnují a dokážou vás tím provést. Je také možnost, pokud by vás to zajímalo a byli jste tomu otevření, takže to léčení jizev lze naučit například i vašeho partnera anebo partnerku, protože léčení jizev můžeme dělat i u mužů. A kromě toho, že projdete takovou kratší sérii těch profesionálních sezení, tak pak s léčením jizev současně, pokud budete chtít, můžete pokračovat i doma. A jedno z těch sezení může být pojmuto tím výukovým způsobem, tak aby i partner nebo partnerka poznali ten kontext, jak s danou jizvou pracovat. Může to být velmi léčivé a současně chci ještě říct, že vím, že pro většinu lidí, kdo mají nějaké větší jizvy a ta bolest kolem toho ještě není zpracovaná, tak je to takové konfrontační, takové, že si říkáte, jo, do toho radši nebudeme hrabat, nebudeme se tomu věnovat, budeme se tvářit, že tam nic není. Ale současně sami víte, že to je ohromná zátěž a že vy chcete cítit svoje tělo, že vy chcete cítit sebe sama, že chcete mít plný rejstřík svých emocí a nežít v takovém tom stlačeném, přizavřeném rozpoložení. A proto vám tohle video nahrávám, proto vám chci říct, že existují cesty,
jak vy můžete znovu oživit a nastartovat prožívání ve svém těle, jak můžete zažívat víc lehkosti sami v sobě a lepším způsobem cítit svoje tělo a díky tomu i prohloubit svoje intimní prožívání, ale nejenom to. Budu moc ráda, když tohle video budete sdílet, protože je to téma, které by se mělo dostat do povědomí veřejnosti, protože nějakou větší jizvu nese ohromná část naší populace a my bychom měli vědět, že se netýká pouze o tu fyziologii jizvy, ale že tam je zpravidla i takový emoční balíček, se kterým je velmi důležité pracovat. A my, když v sobě ty emoce potlačujeme, tak my se ochuzujeme o intimitu v sobě, ochuzujeme se o intimní vztahy, ochuzujeme se o blízkost s partnerem, protože velkou část sebe sama musíme dávat stranou. Takže moc děkuju za sdílení, aby se toto téma dostalo do většího prostoru k více lidem. A pokud budete chtít najít více zdrojů, nejenom k léčení jizev, ale zejména k oblasti partnerství, intimity a vědomé práce s tělem a sexualitou, tak můžete navštívit moje webové stránky denisapalečková.cz. Můžete se podívat na můj YouTube kanál a zapsat se k odběru, pokud ještě nejste zapsaní. A tímto způsobem budete dále v kontaktu a budete mít přísun nové inspirace a nových informací ode mě. Ještě zmíním jedno téma, které s tématem jizev volně souvisí, ale souvisí velmi s oblastí partnerství. A to je to, že jsme nedávno spustili online program výukový, který je o tom, jak podpořit naše partnerství, jak podpořit naší partnerskou intimitu a pokrývá mnoho důležitých oblastí vztahu, ať už je to každodenní komunikace, prožívání emocí, jiskra a vášeň ve vztahu a jak ji obnovit a prohloubit. A zahrnuje to i takový, dalo by se říct, netradiční pohled na milování, který je ale našemu tělu velmi přirozený, je velmi léčivý, podporující, uzdravovací a ukazuje nám cestu k trvale udržitelné intimitě. Tak, aby sexualita nebyla něčím, co ve vztahu chladne a slábne, ale naopak, co v dlouhodobém vztahu zraje a je čím dál krásnější a hlubší. Já vám přeju, abyste prožívali svůj život způsobem, který vás těší, který vám dává smysl a kde zažíváte hodně lásky, hodně radosti a hodně naplnění. A budu se těšit opět na viděnou. Mějte se moc krásně.